Čágo Bélo. Dneska budeme dělat unboxing, takovej, ani já nevím pořádně, co v tom je. Ale měly by to být jednotlivý díly, co byly v Happy Mealu, už v roce 1999. To jste ještě, většina z vás byli na houbách. A když ty jednotlivý díly složíte, tak z toho máte Mickey Mouse. Jednoho, v celku. Viděl jsem to na marketplace, koupil jsem to a uvidíme, co to je za blbost. To bude mít za chvíli historickou hodnotu, hele. Když si vezmete rok 1999, to už je 23 let starý. Takže Mickey Mouse, 23 let starý z Happy Mealu, za chvíli se bude prodávat jako starožitnost. A my budeme mít starožitnost a prodáme jako diamanty za miliony. Jo, a budeme bohatí a budeme se koupat ve zlatě. Počkej, to se asi nedá koupat ve zlatě. Tak se budeme koupat v šampaňském. Fuj. To budeme ulepený. Tak prostě se koupat nebudeme a hotovo, budeme špindíry. Tak, teď to takhle musíme... nebudu udělal díru. Jú, Kubulka říká, Ty, já se zase stříhnu jako minule, když jsme dělali unboxing té remosky. Ty vole, to mě to je. Hop, hop, hop. Hop, ježišmarja, ono to bude zabalený. A v tom to bude ještě zabalený a já se z toho zjevím. Tak, hele, jo, máme krabici. Hop, hop. Hop, hop, tak. A můžeme si hrát s obalem, jo. A teď rozstříhneme, třeba z toho vyskočí jenom nějaká blecha. A nebo tam bude prázdný obal od Mejdla, to nemůžem vědět. Čo je, Kubulko? Ahoj. Tak. Jú, tak máme pitlík. Tak tohle všechno vyhážem. A tady máme... Ty brďo. Hra, to je hromadný odpad. Furt je to menší a menší, sakra, já myslím, že toho bude plná krabice. A vole, to je ten obal furt menší. Wow. Kubík taky řekl wow. Tak hele, koukejte. Je, hele, máme k tomu i ten titlíček. Hele, tak tohle... Je Mickey Mouse z Happy Meal. To znamená, že byly 4 díly. Hlavička, tělíčko, zadek a nožičky. Disneyland Paris. Wow. Hele, on to i něco dělá. Do toho můžete různě koukat a tak. Na to podíváme. To znamená, že v Happy Mealu byly 4 jednotlivě. Takže jste si mohli v Happy Mealu pořídit. Tohle. No to je taky sranda. Takže si pořídíte jenom zadek. Pořídíte si... Zadek z Happy Mealu, tělíčko z Happy Mealu, hlavičku z Happy Mealu a nožičky. A vlastně, když to sbíráte všechno, tak z toho sestavíte Mickeyho. Tak se na to podíváme. Hele, tohleto jsou evidentně nějaký razítka. Počkejte, zkusíme to. Jo, tak je jasný, že jsou vyschlí. Po těch 20 letech jsou vyschlí, ale... Takže to jste si koupili vlastně razítkovač. Šup, šup. Tady máme. Jo, to je asi jako dalekohled, hele. Klemu natáhnete zadek. Koukejte, já do toho... Jo! A je to dalekohled, koukejte. Takže to jste měli vlastně samo o sobě jako dalekohled. A pak jste to mohli takhle napíchnout jako nožičku. Tady máme tělíčko, který dělá co? Hejbe ručičkou. Hejbe? No nevím, co je. Čau. Hele, ale to fouká. Tady to zmáčknete. A tadyhle tudy to fouká. Ale co? Tam asi můžete stříkat vodu nebo něco takového. Počkejte, nepíšou tu něco. Ne,
Made in China, Paříž, rok 1999. Máme to tam i to. Takže tady prostě můžete mačkat tohle. A tady tudy něco stříká. Já nevím, jestli voňavka, ale tady tam teda nestříká nic, no. A připíchnete to. Sem. Tak. Jedna ruka, druhá a hlavičku. Má v rejle a tam máte, co tam máte? Jo, aha. Čau. Hele, když do toho kouknete, ho to asi nebude vidět. A když se do toho podíváte, vidíte? A teď to, au, a teď to můžete takhle otáčet. A jsou tam asi z pařížského Disneylandu obrázky. Ježišmarja, ale už je to teda dost jetý, nejde to. Tak to máte jako krasohled nebo dalekohled. Takhle to píchnete na něj. Píchnete mu hlavu. A máte celýho Mickeyho. Dobře. Tak to je hustý. Já si pamatuju dřív taky v tu dobu nějak před 150 lety, když ještě žili dinosauři a já byl malej, tak byl v tom v ten Snoopy. A to si pamatuju, to jsem taky měl celýho. To byly jednotlivý hry a když se to na sebe naskládalo, tak z toho byl jeden Snoopy. No tak já mám Mickeyho. Ty brďo. No, tak si ho dáme do vitrínky. A za 100 nebo 150 let ho prodáme za milion. Yeah. Čumte, čumte, to nemáte, to nemáte. A já, jo. Ha. No jo, tak to je dneska všechno. Chtěl jsem vám udělat unboxing Mickeyho. To jsem i já nevěděl, co v tom je. Takže jsme museli... Takže jsem překvapený úplně stejně jako vy. Jenže jsem vám to ještě nedal nazdílet, takže já to vím dřív než vy. Ha! A teď vám ukážu Kubíčka. Kubíčko, řekni dobrý den. Řekni dobrý den. Tak asi nic, no. Kdy už ty budeš konečně mluvící papoušek? Pěkně, kdy budeš mluvit hezky? Lidi si pak myslí, že jsi zavostalej. No, že jsi nějaký autista. Tak vám ukážu ještě Pepička. Pepičku. Řekni, ahoj, já jsem Pepiček. Čau. No, čau, já jsem Pepiček. Nemáš Pepinku? Pepinka sedí zase, viď? Pepinka je zase v budce, to je takový cvok. Tak jo, to je dneska všechno, mějte se hezky. Řekni ještě. Řekni dobrý den. No honem, dobrý den. To není dobrý den. Pořádně, hezky. Tak nic, mějte se. Pa, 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 pa. Ještě se kouknem ven teda, abyste neřekli, abyste toho neměli málo, tak hele. Je leden, vidíte toho sněhu, ty závěje? To je co? Úplně se bojím jít ven, abych se nezapadl do závějí a lavina na mě nespadla, to jsem chtěl říct. Budu si muset pořídit sněžnice. Tak jo, čus bus.